Milé krásné dámy, já vás moc, moc zdravím v období, které pro mnohé z nás je opravdu náročné. A možná, že některé z vás ještě stále otálejí a nevědí, jak vlastně uchopit tohle období. Co vlastně dělat? Co bychom měli dělat jako direktorky, jako poradkyně? Co můžeme vlastně dělat? Tak Zuzka už zmiňovala minulý týden, že můžeme nastavit zákaznický servis. A já bych na to chtěla navázat, protože to je téma, které se skutečně otvírá a logicky nás napadne. Ale možná právě vy budete patřit k typům lidí, kteří si řeknou, no jo, ale jak já jí teď můžu něco nabídnout, když třeba nebude mít peníze, nebude mít práci, ztratila jí a tak dále. A jste příliš možná se obáváte té reakce, obáváte se něčeho, co ještě nenastalo. Ale pojďme se vrátit zpátky, pojďme se vrátit do doby, kdy ta naše zákaznice u nás byla na hodince krásy. Co jsme jí slíbili? Že tímto setkáním naše péče neskončila. Že tím, že se stala moje zákaznice, bude mít ode mě poradenství, péči a zákaznický servis. Ano, že jste jí zkoušeli volat a ona to třeba nebrala, že jste jí poslali nabídku a ona ji nevyužila. To je úplně v pořádku. Mně chodí neustále nějaké maily, na které nereaguju. Mně neustále někdo volá, na koho nemám čas. Ale neznamená to, že o tu službu, či ten servis, či ten produkt já nemám zájem. Rozumíte tomu? Prostě jenom se trefili špatně. My v momentě, kdy si začneme teď plánovat ten zákaznický servis, tak bychom si opravdu měli srovnat, jaké je poslání. Co ode mě ta žena očekává? Já jsem jí slíbila, že s ní budu. A teď s ní nejsem? Teď v době, kdy ona je chudák obklopená negacemi, stresem, kdy možná je doma zavřená s dětmi, dělá s nimi úkoly a je z toho unavená. Proč já ji nezavolám? Já si myslím, že je fajn jí právě teď zavolat. A když mi nebude brát telefon, tak jí napsat zprávu. Myslím na vás. Jsem tu pro vás. Jak to zvládáte? Myslím na vaši pleť, na vaši krásu a posílám vám odkaz na tip na přípravek na ruce. Jednoduše. Může se někdo zlobit? Ne. Ale měl by tam být ten zájem, ta starost, ta péče. Víte, co kolikrát, když něco plníme my, když nám o něco jde, když chceme a ne, když potřebujeme i si zvýšit příjem, tak ty ženy kontaktujeme tolikrát a jsme trpělivé a vytrvalé, abychom je pozvali na ty schůzky. Víme dobře, že jich potřebujeme oslovit tolik, víme dobře, že potřebujeme být přímé a vytrvalé. To víme dobře, ale teď je situace, kdy najednou si říkáme, jako je to vhodné. Dámy, je vhodné ty ženy kontaktovat, definitivně. Je vhodné projevit zájem, to rozhodně, a starost. Je vhodné jim projevit rozptýlení, nebo nabídnout rozptýlení formou nějakého online kurzu líčení, poradenství nebo zaměření se na pleť. A je vhodné jim jako poradkyně poradit, že jejich ruce díky té hygieně a opatřením a dezinfekcím trpí a že jim vy doporučujete sadu péče o ruce. A jestli máte z toho stále neúplně dobrý pocit, tak běžte a darujte sadu péče saténové ruce někomu do nemocnice. Běžte a udělejte sbírku z nějaké části z toho prodeje na podporu téhle situace. Prostě vymyslete si cokoliv, něco udělejte. Být paralyzovaná a přemýšlet nad tím a bát se, to není ta poloha, která je žádoucí. A já ji rozumím. Já sama jsem se s touhle situací vyrovnávala skoro 14 dnů a hledala jsem ten svůj úhel pohledu. A musím upřímně říct, že již minulý týden jsem začala být aktivní a tenhle týden jsem radioaktivní. A já, ač ty informace jdou a ač ta situace venku mě opravdu mrzí a soucítím s všemi, tak mě nepohlcuje. A já vám moc držím palce, abyste našli tu svoji polohu, abyste se poradili s někým, kdo vám podá pomocnou ruku a třeba vám pomůže rozptýlit vaše obavy a pomůže vám nastavit si mysl. Protože to je velmi důležité. Ten postoj, ten přístup k tomu zákaznickému servisu a to vlastně vlastní uvědomění si role nás kosmetických poradkyň. A to nejenom teď, ale to navždy.
Já od té doby, co jsem NSD, tak fakt fascinovaně hledím na to, jak v momentě, když něco chceme, nám o něco jde, něco plníme, tak vždycky jsme mnohem aktivnější, důslednější, důraznější a oslovujeme ty zákaznice a hýčkáme je. A pak v momentě, kdy najednou naše nadšení opadá a třeba i přemýšlíme o tom, zdali je to pro nás, anebo se ocitáme v nějakých svých soukromých situacích, tak zapomeneme na svoji profesionalitu a na to, co od nás zákaznice očekává. Já, když jsem podepisovala svoji smlouvu kosmetické poradkyně dámy, bylo tam, že v momentě, kdy se nebudu věnovat kosmetickému poradenství a nebudu servisovat svoje zákaznice, předám svoje karty firmě nebo svému rekrutrovi. Já jsem rekrutera neměla, ale dává mi to logiku. Mary Kay opravdu garantuje skvělý zákaznický servis a je na tom postavená, dámy. Navíc se můžete dneska podělit o báječnou zprávu, která Mary Kay má, jak podporuje celou tu situaci ve Spojených státech. Můžete sdílet svoje pocity, dojmy s těmi zákaznicemi. Ano, možná ty hovory budou 10-15 minut, ale víte, kolik vám to energie přinese? Víte, kolika lidem zlepšíte den? Víte, komu pomůžete všemu? Protože když zlepšíte den své klientce, ona bude příjemnější na své děti a na svoji rodinu a dostane energii podpořit další a další lidi. A ještě něco mě napadá. Jestliže vám někdo řekne, že ztratil práci, že bude mít méně peněz, že ztratil příjem, není to náhodou důvod pro to s ní sdílet příležitost? A napadá vás, no ale ty jsi se už úplně zbláznila, jak já teď s ním můžu sdílet příležitost. No právě proto musíte. Využíváte té podpory? Je vám příjemné to, že na vás tady v Mary Kay někdo myslí, že tady rozhodně nejste sami? Tak to prostě dejte dál, pošlete to dál. Dámy, otevřete oči a otevřete svá srdce. Položte je na stůl a pošlete je těm ostatním ženám. Oni na to čekají a ne, že vás budou odsuzovat. Toho se opravdu nebojte. A vůbec nemyslete na to, co si o vás někdo bude myslet. Znáte to, lidé jsou příliš zaměřeni sami na sebe a mají svých starostí dost, než aby řešili vás. Takže prosím vás pěkně, hlavu vzhůru, narovnat ramena, otevřít srdce, nasadit úsměv, vytáhnout kartotéku a volat, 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 sdílet, nabízet a podporovat, milé dámy. Držím palce a věřím, že to opravdu společně zvládneme a my jsme tu pro vás všechny. Děkuju, mějte se.